Dobré odpoledne vám všem, kteří jste dnes přišli na 10. ročník soutěže Karvinský talent. Já vás moc vítám na základní a mateřské škole Prameny a všem vám přeji, aby vám dnes šlo všechno, co jste si pořádně nacvičili a dostali se do vysněného finále, které bude 6. května v Městském domě kultury. Samozřejmě je třeba říct, kdo dnes bude o tom, kdo z vás postoupí rozhodovat. Takže mi dovolte, abych velice přivítala předsedkyni poroty, kterým bude letos paní Scheinerová, sbormistryně světově známého sboru Permoník tady z Karviné. Naše krásné pramenáčky jí předají úžasnou kytici, protože my si opravdu moc vážíme, že s tak výborným člověkem a profesionálem můžeme spolupracovat. Takže moc děkujeme. Paní Scheinerová samozřejmě bude předsedkyně a bude v porotě pro čtvrtou a třetí kategorii. Dále bych prosila, aby nastoupila celá porota a já vám je představím a řeknu, kdo bude v které kategorii hodnotit místa. Takže jde Pavel Jarda Sivák, bude první letos, on bude v porotě pro třetí a čtvrtou kategorii. Takže je to zpěvák, bubeník kapely Proxima. Pan Pavel Králíček, vynikající klávesista, znáte ho někteří z základní umělecké školy tady z Karviné, ten bude letos v první a druhé kategorii. Pan Mirek Enenkol, vynikající bubeník, zvukář a zpěvák, bude hodnotit třetí a čtvrtou kategorii. Pan Richard Váleček, je to kapelník kapely Rafael Band, a bude hodnotit první a druhou kategorii. Paní Romana Svačinová, zpěvačka, výborná zpěvačka, mohli jste ji vidět třeba na vánočních trzích, kde zpívala i s Karvinským deníkem a měla úžasnou fotku v novinách. Takže paní Romana Svačinová hodnotí první a druhou kategorii. Za ní stojí pan Josef Žerdík, vynikající baskytarista, hraje asi v pěti kapelách a ještě dokáže dělat místostarostu v obci Horní Suché, takže pan Josef Žerdík, třetí, čtvrtá kategorie. A vedle mě stojí pan Klement Brokeš, vynikající zpěvák a trumpetista, hodnotí první a druhou kategorii. Oh,
ciebie kilka słów zauczony tańczyk. Nie różnimy niczym. Bez parasola wychodzę, bo chcę pójść jak najdalej przed siebie. Wszyscy mi mówią, co ze mną nie tak. Przestań mnie spokój, nie szalej. Weź choć parasol, bo spokój żyj. Bo to był, to kręci nęci.
Každý z nás jen stáli ve bytách.
Čár dobrý, tu musik jazz. Like that chance you're here alone. Can I have a moment before I go? Tell me everything's alright.
Yeah.